Když jsem přemýšlel o tom, co bych měl říci, nebo co bych mohl uměl říci o tom, kdo byl Rudolf II. A co to byla rudolfínská doba, tak musím se přiznat, že vždycky, když padlo to jméno Rudolf II. A on žil v letech 1552 až 1612, tak jsem vždycky viděl toho Wericha. Já si nemohu pomoci, je to tak. Tady ta fixace na tu osobu Werichovou je tak velká, že si myslím, že i spoustu seriózních kolegů je tím svým způsobem ovlivněno. To se nedá nic dělat. Myslím si, že někdy se hovoří o tom, že historie je věda, ale také trochu umění. A tady, ku podivu, to přichází. Ten moment, kdy máme na stole jak vědu, tak umění. Co říci o té dlouhé vládě Rudolfa II.? Já bych rozhodně nechtěl, aby sklouzla jenom do takových těch momentů, jako byly alchymisté a takové ty věci, ale tady jde o něco více. Protože, prosím, uvědomme si, že Rudolf narodil se ve Vídni v roce 1552 jako nejstarší z 15 dětí Maximiliána II. A jeho manželky Anny Španělské. Tento Rudolf měl za sebou pozoruhodný životopis, nakonec Josef Janáček, velký český historik, jej svým způsobem stvárnil velmi dobře. To, co my nebo nás může na něm zaujmout, je ta úzká vazba těch jednotlivých větví Habsburků mezi sebou. Ta úzká vazba, která nezřídka končila tím, že si bratranci brali sestřenice, což samozřejmě tady nebylo. Ale tady byla jiná vazba, tady byla vazba Rakousy, Španělsko. Protože ve Španělsku vládl patrně nejvýznamnější španělský král Filip II.